si vzal na paškál Willyho K. Nevím, jestli si Willyho zaregistroval na IAF 1, kde změřil v Celebrity Fightu síly s Miroslavem Dubovickým a poměrně v ostré přestřelce dokázal vyhrát. Tak na toho se Petr Beran zaměřil hned ze začátku a chtěl ho až do finále, ovšem osud tomu chtěl jinak a jeho týmový parťák a kamarád Willyho v semifinále porazil. A tak se podíváme na duel Herain Beran za Monster Gym. Petr Beran je určitě kvalitní zemař, který o tom diváky přesvědčil. Možná nevypadá esteticky tak nafízovaný, ale má pořádnou páru. Jedna z jeho disciplín je, myslím si, že i soutěžení v silové páce. No a proti němu je takový hezoun, řekněme, Adam Herain. Ten se určitě bude líbit dámskému publiku. Skvěle nafízovaný atletický sportovec. Kluci mají lehké nedostatky v postoji. Ale proč bychom se pro změnu nemohli podívat taky na zem a docenit krásu grapplingu, wrestlingu a pochopitelně i brazilského jiu-jitsu. Takže očekáváš, že tenhle ten zápas se přesune brzo na zem? Myslím si, že si kluci možná ani nepinknou a už půjdou po takedownu. To je můj skromný odhad, ale třeba si na sebe připravili něco, čím sami sebe zmatou. Petr Beran v jednom z rozhovorů, jako vždy, velice sebevědomě tvrdil, že v 9 z 10 pokusů Adama porazí. Ale... A je to dnes ten 9. nebo 10. To se uvidí. Já si myslím, že to bude zajímavější, než se očekává. Adam Herain, sportovec, vysokoškolák, hezounek. Petr Monster Kníže o něm řekl, že tuto reality show může vyhrát. Do finále se dostal přes Willyho K., což bylo pro mnohé lidi překvapení. Pro mě osobně taky. Jsem zvědavý, co si přichystá na svého stálého kolegu Petra Berana. Adam Herain, sportovec, atlet, asi nejvýraznější osobnost této reality show, co se týče fyzického fondu. Sám Monster řekl, že Adam má na to tuhletu show vyhrát. Potrénoval ale i hlavu na to, aby se připravil na souboj se svým týmovým parťákem a dokázal to zvládnout psychicky. Uvidíme. Fyzicky na to má. Zápas skvělej, zem skvělou. V boxu by ho měl přijet, ale vydrží to hlava. Zajímavá otázka. Vydrží to hlava? Je pravda, že Petr Beran vypadá, že svoji hlavu má nastavenou víc než dobře. Nepochybuje o sobě ani na tisícinu vteřiny. Ovšem tady vidíme nástup sebevědomého Adama Heraina, který si užívá svoji premiéru před takhle početnou diváckou kulisou. Kubo, mně to dost připadá, že karty jsou rozdaný, že Petr Beran je v tomhle zápase ten zlej, Adam Herain je ten hodnej, ale takhle to nikdy nemůže být. Řekni mi o Petroj, o jeho sportovním backgroundu, jaký byl na trénincích, jak se projevoval. Hlavu vypadá, že má super nastavenou, ale zajímá mě jeho sportovní schopnosti. Petr Beran se rozhodně projevuje jako lídr. Je to tahoun, hodně trénuje. Jak už bylo zmíněno, má za sebou i zajímavou kariéru, kdy natáčel filmy pro dospělé. Ale možná i tomu dodává určitou dávku sebevědomí. Je to poměrně čerstvý tačka a má velkou motivaci právě přestat, řekněme, natáčet filmy pro dospělé a chtěl by se stát profesionálním MMA zápasníkem. Tím teda zatím neodpovídám na tvůj dotaz, ale těžko říct, čem by Petr mohl Adama převyšovat, ale přijde mi, že on opravdu ví, co na té zemi má dělat. Je na něm prostě vidět, že každý další krok, který dělá, tak ví, proč ho dělá, kam jde, nezmatkuje. Má dobrou hlavu a i když jsme ho měli možnost vidět v semifinále
boxerské přestřelce s Velikajem, který mu dával docela bídu, tak nezasmatkoval, věděl, co chce dělat a i tak ze strany Vili ho jednou hodil. Takže já myslím, že v tomhle zápase by mohla rozhodnout hlava, ale uvidíme. Za šedý roh, za Monster Gym, pod trenérem Petrem Monstrem Knížetem, 27 let, 73 kilogramů, 175 centimetrů, dámy a pánové, Petr Sicario Beran! Petr Sicario Beran na straně jedné. Rozhodně to není miláček davu. Za bídový roh! 24 let! 73 kilogramů! 178 centimetrů! Za MMA Monster Gym! Pod trenérem Petrem Monstrem Knížetem, dámy a pánové, Adam Herajn! Adam Herajn do toho MMA světa také vletěl rovnýma nohama, už se o něj zajímá celá řada sponzorů a opravdu to se svojí MMA kariérou také myslí vážně a za námi už v tento moment stojí i marketingový specialista Lukas Black, který pochopitelně kluky pobízal k tomu, aby se uměli prodat a oba dva myslím, že odvedli dobrou práci. To Petr asi umí, ne? Ano. Petr není před kamerami poprvé, ale tentokrát v trochu jiné pozici. Tak pozor, já tady musím říct. Tak teda, já jsem šokován. Petr Monster Kníže si takhle odkoučoval svoje svěřence po vzoru novozélandské haky, kterou používají All Blacks. Wow. Zélandští rugbysté, taky si na to koukal s údivem, Patriku. Tak ať to lítá, pánové. Tím borci nezmatkujou, nehrnou se po takedownu zběsile, čtou se navzájem. Tak oni se pravděpodobně přečetli už dvakrát zepředu i zezadu a opravdu mají spolu naspárováno strašně moc, ne minut, ale hodin. Ale přece jenom tady v plný hale pod těma světlama, s touhletou atmosférou, to bude úplně něco jiného. Je to tak, bude to určitě zajímavé. Stává se vám v Fallsport Academy, že se sami někdy takhle ještě dokážete nachytat, že někdo, řekněme, ve stejné váze utáhne, já nevím, Davida Dvořáka, nebo případně tebe? Oh! To se u nás nestává. Stále 100% koncentrování. No, měli jsme možnost vidět první sérii úderů, o které se postaral Adam Herajn. Pozor! Adam pěkně trefil ten zvedáček. Adam krásně. Petr trošku znouzel, zkusil takedown, který se mu nevyved. Adam ten mi krásně rukama pod Petrem, to znamená, ten takedown by nemohl vyjít. Adam Herajn pěkně mění ty směry, je vidět, že se to Petrovi nelíbí a... Oh, ubránil hezky další pokus o takedown, super.
Skvěle ho vybral, zvednul si ho zase zpátky nahoru ze spoda, trefil tam ještě koleno. Zase má obě ruce pod Petrem, to znamená takedown tam nemůže projít. Jestli se nepletu, tak teďka jsme viděli konorovku, kdy se Adam pokusil Petra trefit ramenem. Tvrdá brana. Ground and pound, bude to konec. Petr se z toho dokázal ještě otřepat. Petr dýchá a... Honza Voborník to viděl dobře zblízka a vypadá to, že Petr stále pracuje. Tak to přežil. Potřebuje svázat Adama, vydechnout se. Což se momentálně daří, nepřichází tam další údery. Zavřel ten close guard, hlídá si ruce. Bude to stát spoustu sil, ale... Pokus o armbar, který nevyšel. Nabídl tak Adamovi přechod do lepší pozice. Ten by mohl teď využít záda. Trefil krásný koleno na spodek, druhý. Petr se z toho zvednul. Pánové nám slibovali sérii úderů, jako jsou lokty, kolena. A teď tady můžeme vidět, že Adam neustále pracuje. Stále před námi může být dobrých 10 minut zápasu, nebo 7 minut zápasu a možná by se Adam nevyčerpal těmi silovými údery, ale pozor! Ale to i Petrovi to tam bere hodně sil, je tam silově zatažený, do toho dostává lokty. Sice to teď stáhnul na zem, ale muselo to stát spoustu energie. Nějaký iPod tam přišel. Série úderů a zápas je u konce. Dokonce i nějaký kat. No a další série tiketů může být. Adam Herajn vítězí ukončením rozhodčího. Jsem zvědavý na záběr z režie, nevím, co přesně se tam stalo. Vypadalo to, jak kdyby dostal na oko, hned se tam Petr chytil. A samozřejmě mohl to být čistý úder a po sérii úderů rozhodčí ukončil zápas. No tak tikety spáleno pravděpodobně, protože i sázkové kanceláře hodně favorizovali Petra Berana. Ale Adam jednoznačně po zásluze rozebral svého kamaráda a pěkný výkon. Souhlasím. Skvělá příprava. Počkal si na všechny nástupy do porazu. Všechno dokázal ubránit krásně. Počkal si na svoji příležitost. Tady byl ten úder. Krásný spodek tady odtud. Petr tam má docela solidní kat. Dámy a pánové, vítězem utkání v čase 4:03 v prvním kole se stává Adam Abbas Herajn! No já musím říct, Patriku, že sám jsem si toho skoro nevšiml, ale ten kat, co má přímo obočí Petr Beran, je obrovský a to se nedivím, že to Petra trošku rozhodilo v tom zápase a pochopilně sportovně uznává a no a třeba se někdy dočkáme odvety. Každopádně velké vítězství pro MMA Monster, které reprezentují oba dva zápasníci. Dnes tedy šťastnějším je Adam Apač Herajn, který je tedy druhým aspirantem na vítězství v celé reality show, ale o tom už tady nebude rozhodovat sportovní stránka věci, ale SMSky a vy, diváci. Mám tu vítěze druhého finálového zápasu reality show I Am Fighter a může
Adama Herajna! Adame, zvládlo si hodně emotivní zápas s Petrem Beranem. Co se právě teď v tobě odehrává? Tak prvně bych mu chtěl poděkovat za zápas. Je to můj kamarád, trénem spolu, takže to bylo těžký, ale díky Petře byla to pecka. Měl jsem z tebe strach, když jsem tě viděl, ale byla to bomba. Chtěl bych poděkovat celému týmu Monster Gymu, protože mi hodně pomohli s tou psychickou přípravou tady na ten gala večer. Je tady spousta diváků, co jsem nikdy nezažil a musel se s tím poprat. Takže tamhle můj kotel. Takže všem moc děkuju. Je to tam, ty vole! Částečně to tam je, protože ještě ti chybí jeden krok k 500 000. Proč by ti měli diváci a fanoušci posílat hlasy? Stále ještě můžou. Tak myslím si, že za celou reality show jsem se nějak nepřetvařoval. Dělal jsem všechno takové, jaký jsem. Nedával jsem nějaký poker face. Všechno to bylo prostě takové, jaký jsem já. A už buď je to teda prachař nebo já, ať posoudí diváci, to nechám na nich. Ještě se tě zeptám na jednu věc, takovou netradiční. Vlastně před zápasem jste udělali s Petrem a s koučem Petrem Monstrem haku. Co to bylo? Kde se ten nápad vzal? Tak je to vlastně bojový tanec a jelikož jsme prostě s Petrem fakt velký kamarádi, spolu trénujeme už fakt dlouho, tak jsme to chtěli trošku odlehčit, nastartovat se prostě, takže jsme si mysleli takovýhle tanec pokřík a myslím, že to byla pecka. Myslím, že to budeme v novinách po světě, ty vole. Adame, promotér organizace I Am Fighter ti ještě předá ceny a já mezi tím půjdu ještě za Petrem Beranem. Petře, jak velký zklamání je právě teď v tobě? Hele, zklamání ve mně není žádný, protože to Adamovi přeju z celého srdce a hlavně je z Monster Gymu, takže titul zůstane v Monster Gymu. Doufám, že mu tady všichni, co jste v hale, ještě teďka pošlete nějaký hlasy, aby to vyhrál, aby to velký finále skončilo v Monster Gymu a strašně mu to přeju, takže tohle to je asi taková výhra, teda taková prohra, která si nebolí. Kde jsi v zápase podle tebe udělal tu největší chybu? Co tě stálo na ten duel? Největší chybu, no, Adam je na tom prostě fyzicky mnohem líp než já. Co se týče fyzičky, makal prostě neuvěřitelně na 350%. Jako neřekl bych, že jsem to podcenil, trénoval jsem každý den, co jsem mohl, ale Adam si to prostě zasloužil a neřekl bych, že jsem udělal nějakou chybu, prostě byl lepší. Petře, díky za tvá slova. Určitě si zaslouží potlesk i poražený tady toho zápasu Petr